Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, s novou takovou, řekněme, minisérií, kde si zahrajeme hru Rampage Knights. Je to indie hra, která už mi nějaký pátek leží na Steamu v knihovně. Prvé jsem ji chtěl točit jako normálně jako nějaký let's play, protože mi to přišlo docela zajímavý, zábavný. A pak jsem zjistil, že to je roguelite, teda, že to prostě hra, kterou hrajete, umřete a pak ji můžete hrát znova, že jo? Něco jako Risk of Rain, co jsme hráli a tak dále, a tak dále. Ale takže to není zrovna nějaký extra úžasný let's play materiál, ale teď jsem si říkal, že prostě nějaký ten díl 2, 3, 4 z toho prostě dáme a abych to aspoň prostě tak nějak jako zužitkoval, když už mi to tam leží. No, a hlavně se teďka pojďme podívat, co tady máme. Máme tady single player, máme tady local co-op, takže to můžete hrát s kámošem. S kámošem to můžete hrát u jednoho kompu, je tady online co-op a můžeme se podívat hlavně, jak to hrát. Takže jsou tady různý pohyby. Ježiš, to bude na komba nějaký, ne? Protože tak potom... Jasně, hold. Jo, ono, no, tyhle věci jsem si nikdy nepamatoval v těch hrách. Vždycky jsem pak jenom mačkal jedno tlačítko pro útok. Jo, ve stylu Mortal Kombat, kdy prostě máte různý ty bojový komba a ty kopy a údery a všechno. A já jsem mačkal furt jedno tlačítko. A může to hrát na ovladači, což je určitě asi příjemnější než klávesnice. A tady ovládám klávesnice, takže pohyb na šipkách, Dčko útok, Sko použití kouzla nebo předmětů, Ačko vzití nějaký věcí, Fko upuštění věcí, zahození věcí, Shift je vyhnutí, Space jump a skok. A 1, 2, 3, 4 můžeme vybírat věci. Dobře. A tabulátory jsou statistiky. No tak pojďme na to. To nějak zvládneme, heleme se. Máme tady... Tyhle to vypadá, jak kdyby to bylo malovaný v nějakém malování. Aha. Oh. Wow, cože? Můžeme... Máme takový komba různý. Počkej, jak jsem dělal tohle? Press jump a jo, takže skok. Jasně. To mi nějak nejde. Dobře. Tohle je dobrý. Jo. Jasně, já to musím... Já to musím zmáčknout ve vzduchu. Ne, až dopadám. Dobře, tak to jim zničí štíty. Co tady máme dál? Máme tady podržet. A pak levou nebo pravou šipku. Počkej. Aha. Dobře. Ale já si z toho stejně nic nezapamatuju, to je úplně jedno. Jo, Ačkem můžu vzít nepřítele, který leží teda. A... Aha, to jsem ho kopnul. Jo, aha, Dčkem... Dčkem a... Jak dělám tohle z toho pro boha? Ačkem ho... Pres a... Dčkem ho kopnu. Dobře. Dobře. Pres D. Jo, když leží... To je dobrý útok, ale já vůbec nevím, jak to dělám. Ale to je jedno. Stejně to mám... Jo, tak tady můžu kopat. Stejně to je jenom na pár dílů, aby jsme se podívali jako... Já mám takový pocit, že to je šipka. Hele, kašlem na to. Je to na pár dílů. Je
to na pár dílů a nebudeme se zabývat tím, jak se to hraje, prostě to budeme hrát. Zvažoval jste někdy dvě srdce, zlepšuje to, což je to lepší v bitvě. Alchymista, tohle je nějaký nejsilnější muž, takže můžeme challengenout, to radši asi dělat nebudeme, když je to nejsilnější muž na světě. Tohle je cestující rytíř, jo, počkej, change class, aha, jo, tohle challenges a tohle change class, já můžu, jo, takhle, já si můžu vybrat různý třídy, ale to musím prvé odemknout nějaký věci, no dobře, tak máme tady tohle ninju nějakýho, tady si můžeme kus. To je Lady Armor, a to je Warrior. Jo, my máme Minga a máme na tom nějaký, máme na něm nějaký šátek. Tady si můžeme vzít, jasně, máme zvolený tenhle ten ninja šátek. Ale můžeme si vzít cokoliv chceme. Steampunk. Wow. Co si vezmeme, to je všeho zamknutý. Sám budem kde asi až časem. Vezmeme si klaunovskou čepičku, protože to je fakt klaunovský let's play tohle. A normální nebo casual? Casual je, že když umřu, tak se restartuju na začátku s tím levelem. A aha, takže to není tak drastický a permadeath. On death you restart to camp and all items. Jo, takže ještě nebude ztraceno. Hele, dáme si tohle stop. To je sranda. Au, au. Aaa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 
Ježiš. Wow, dobře. Máme nějakou lahvičku. Máme peníze. Co je tady? Aha, sakra. Jak to mám... Co s tím mám dělat? Jo, takhle, aha. Ačkem. Aha, výborně. To je zajímavý, taková minihra. Jo, počkej, já můžu mít jenom jeden ten potion. Aha, a co je tohle z toho? S-potion. Co je S-potion? Small health potion. S-potion. Má šokující efekt. Tak... Aha. Jsme... je z nás osel. To je výborný. To je výborný. Tak hlavně, že jsme si upravili naše... O, sakra, co to je? Au! I-a! Ne! On... I-a-ček, ty vole. Rychle pryč. Já ho musím, jasně, těma skokama ho musím to. Já si vezmu potion teda, no nevezmu si. Ne, pryč, tam je, ne, pryč. Ne, au. Potion, no, what the fuck. Hele, já mám životy, aha. Rychle pryč. Dělej, chcíp. Wow. To je poison dart, to je, jo, aha, já mám předměty, že jo, a jsou 4 typy předmětů a vždycky můžu mít jenom jeden předmět. Co je tohle, poison dart, můžu mít dvě, poison dart, mám 4 už mám poison dart, dobře. 20 HPček, dobře, tak jsme se nějak vyléčili. Co je tohle, urine chest, další, tuhla, aha. Haha! Ale v té vysoké trávě to není vidět, co to je. Leather arm, kožená zbroj. Zářící orb. Co to je, k čemu to je? Můžu to rozbít všechno. Hele, máme zase... tak teď máme místo... teď máme místo ksichtu prdel, no, dobře. Ach jo.
Ježišmarja, co to dělá? Jo, já jsem tenhle. Ale já vůbec nevím, co dělám, ale zatím mi to nějak jde. Můžeme tohle zničit? To víš, že to může... co to je? To je nějaký poklad. Poklad a 5 HPček, dobrý, jsme skoro zdraví. Co dělá ten orb? Já musím vyzkoušet ten orb. Můžu zničit tohle? To víš, že to můžu zničit? To víš, že to může zničit, super, zlaťák. Ještě tady tohle z to. Zlaťák. Ne, žádný zlaťák. Počkej. Stone, it's... Nemůžu vzít kámen. Aha, můžu vzít kámen, ale přijdu o všechny svoje šipky. Nechci kámen, chci šipky. Já je musím pak použít. Nesmím je zapomenout použít, co? Jak je používám? Takhle je používám. Aha! To bude... Ta! Haha, vedle. Wow. To je masakr. Jo, takže tady máme určitý takový jako... takový místnosti v podstatě, takový... To je v podstatě takový ten, jak se to jmenuje, Dungeon Crawler, že jo, nebo něco takovýho. Tak se to podobně vysvětlí. Ježišmarja. Počkej, ty bomby. Zasáhne všechno v dosahu exploze. To budu mít místo šipek, ne? Ale... Ne, to jsem nechtěl použít, sakra. Jo, mám to místo šipek. No tak jo, tak budeme mít bomby místo šipek, ale ty šipky byly docela účinný. Co tady pan Houba? Pan Houba... Jsem dostal nějaký achievement, co se děje, já nevím, co se děje. Ale chodí nějak divně. Jsem možná nějaký sfetovaný. On je nějaký sfetovaný, protože on chodí... on se motá. To byly nějaký houbičky. Ježíš, ta kamera blbne i. Ne! Já nemůžu skákat. Prdí mi ksichta. A jsem sfetovaný. Co to je za hru tohle? Pacem, kde seš? Úplně někde jde. Vybáchám ty. Dobře, to jsme zvládli. To bylo easy. Ej, strom zničíme, nic z něho nepadlo. Máme nějaký debuff asi. Ale tady padají mince, dobře. Se mi líbí, to mám rád takhle mince za darmo. Dungeon, můžeme jít dolů. Dole nic není. Dobře, musíme jít tady sem. Neříkej, že tady bude nějaký boss. Ne? Enchanted Forest? Takže dobře. OK. Co teď? Jsme furt svetovaný. Nejsme svetovaný, dobře. Můžu vzít bombu? Můžu. Máme 5 bomb, super. 5 bomb, to je paráda. Tady nějaká krabice. Jo, z toho padají mince. To asi si budu moc něco někde koupit. Hele, vajíčko, 3 HPčka, super, jsme skoro na plným. Počkej, víc na něj měl, ne, au. Já můžu odrážet ty jich. Doufám, že nemůžu spadnout do dolů. Čím vlastně používám předměty? Co je? Eskem, že jo? Eskem. Wow, ježišmarja, to je zase nějaký ten bubr. Nažer se. Ne. Rychle pryč. Žer se bomby. Au. Ještě mě praští. Wow, dobře. Tady hlavně teda asi nespadnout. Tak. Super. Ještě jednu
Tak, a paráda. Tady je věcí. Ty bláho. Hele, Lektvar, ten beru, ten hnedka použijeme. Fú. Oh, máme nějaký Venomous Blade, to je otrávená, nebo no, jedová dýka, nebo břitva, nebo čepel, to je správný slovo. Svitek zmražení. No ale co je lepší, kdy přijde damage 5, tohle to má damage 9. Damage 9. Ne, já jsem použil svitek. Proč jsem použil svitek? Ach jo, moje jediný kouzlo. To asi nebude tamhle ten barel docela jako dobrý ničit, co? Tak ten jediný ničit nebudeme. Tenhle ještě zničíme. Ale ono to dělá poison jako damage. A dělá to i normální damage. Co tady? Au, sakra. Au, what the fuck, ne, pryč, já nemůžu jít pryč, a ne, zemři, to parchanti, a... a ty bláho, to byl docela masakr, teď by se hodilo, 5 HPček, dobře, to se hodí, ne, tohle, tak, a tak. Lektvar, co to je? Burns, poison, makes you drunk, jo? No? Budu zase ožralý. Tak, regeneration. Oho! Dobře, hele, to je 7 damage, ale tohle to moje má 9, tak to je lepší. Kouzla, to je k čemu? Protex plate. Aha, to je super. A tohle počkej, tak tohle to. Ne, to jsem nechtěl, tak. Já už nemám bomby, aha, já už jsem všechny zahodil. Tohle co si brát nebudeme, protože to je zbytečný. Ale shooter si můžeme vzít, ne? Vezmeme se nějaký shootery, protože můžeme pak házet. Když taky zahodíme, když je nebudeme potřebovat. Dobře. Je dobrý mít něco házet, protože ono je to jako dezorientuje nějak. Co dělá ten orb? Jo, to dělá tohle, aha. Oh, sakra, jsem mrtvej. To je konec. To je game over. Wow. To jsme umřeli docela rychle. A rychle, no akorát to vyšlo na epizodu, si myslím. No, tak jo, hele, to je Rampage Nights. Pokud se vám to bude líbit, což byste mi měli dát vědět v komentářích. A hlavně mi to dát vědět jako v lajcích a počtu zhlídnutí, tak dáme další epizodku, třeba se vyšňoříme nějak líp, že jo, a ono se nám taky asi něco odemkne taky, tak já jsem zapomněl na tohle, sakra, na tohle jsem zapomněl, víte to, ach jo, no dobře, tak jo, dáme si určitě aspoň ještě nějaké jeden, dva díly, aby jsme třeba se dostali, nebo pokusili se dostat někam dál a uviděli, co ještě Rampage Nights nabízí. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.